Takže dobrý den, dámy a pánové, a já vás po dlouhé době, po nějakých dvou měsících, když nepočítám všelichý song, který vyšel včera, běžte se kouknout, je to spíš takový mým formát. Hele, prostě nezakecal bych, že seš líný prase. Ptal se tě někdo? Ne, ale mám se právě. Tak, držu. Ty si prostě nemíš přiznat, že jsi to posral, dáváš tam debilní jídlo, záběry s ohněm a prostě... Jo, pokračujeme. A já jsem se vrátil společně s mým contentem, který bude teďka, nechci slibovat, nechci slibovat hory doly, kopce a kopečky, ale prostě teďka začnou videa vycházet znovu, opět začne vycházet Shit of the Stars, ale mám pro vás smutnou novinu. Shit of the Stars už nebudete moc vidět in real life, ale pouze na YouTube, protože s tím bylo hrozně moc práce a jsem prostě líná s těmi, se to nechce dělat. Ne, reálně, fakt jako in real life by to prostě asi neklaplo, zrovna, že tolik lidí kvůli takový blbosti. Takže to bude jenom na YouTube, to uvidíte. Ale začnu teďka vycházet, nevím jestli pravidelně, ale právě teďka už pracuju na videu třeba z Chorvatska. Mám přetočených víc videí, mám tady potom to Chorvatsko, mám tady potom ještě natočený třeba výlet se školou, který teda není dotočený, ale i tak to prostě vydám, pokusím se to nějak jako doupravit. Prostě se vracím zpátky s tím contentem a opět začnou teda vycházet videjka. Opět začnou vycházet reakce, hry, vlogy a Shit of the Stars teda. Je teda nejvíc žádání, co jsem teda vůbec jako nečekal. Čekal jsem teda to kvalitní content, ale skoro jsem to nečekal a jo, prostě tak. Takže já vám chci oznámit, že jsem back a teďka pojedu bomby.